Ahoj, vítejte na mobilenet.cz. Před sebou můžete vidět telefon BlackBerry Bolt 9900. Je to novinka v portfoliu společnosti Research in Motion, výrobce telefonů BlackBerry. Tento model ještě není na trhu, jeho příchod se očekává na konci prázdnin. Ovšem, nám do redakce už se dostal tento testovací kus a my se tak na něj nyní můžeme společně podívat. Ukážeme si tedy, jak vypadá a jaké tam jsou novinky oproti jiným telefonům BlackBerry. Na přední straně nalezneme tedy QWERTY klávesnici, která je plnohodnotná a píše se na ní opravdu skvěle. Je to vlastně důkaz toho, že BlackBerry opravdu umí dělat klávesnice. Nad klávesnicí najdeme čtveřici kontextových kláves, dvě pro ovládání hovorů, jednu pro otevření menu a jednu klávesu zpět a mezi nimi optický trackpad, který slouží pro navigaci v menu. Tak, nad tím vším nalezneme veliký displej s úhlopříčkou 2,8 palce, který je jako poprvé u BlackBerry dotykový. Není to úplně první, už jsme zažili dotykový displej u řady Storm a u modelu Torch, ale zde u modelu 9900 je vůbec poprvé kombinace dotykového displeje a plnohodnotné klávesnice pod ním. Na displeji můžeme sledovat běh nejnovějšího operačního systému BlackBerry 7, který přináší několik novinek, které si později také ukážeme, ale nejdřív si ještě ukážeme zbytek celého těla telefonu. Na pravém boku se nachází hardwareová spoušť fotoaparátu a tato tři tlačítka, přičemž prostřední slouží pro ovládání multimediálního přehrávače, případně stlumení vyzvánění a tato dvě tlačítka poté pro ovládání hlasitosti. Na horní hraně je pouze jedno tlačítko, které slouží pro zamčení telefonu, následné odemčení. Odemknout ho můžete samozřejmě také z klávesnice. Tak, na levém boku se nachází 3,5 mm jack konektor a micro USB konektor pro připojení k počítači. Spodní strana je na první pohled čistá, ale pokud se podíváme pozorněji, vidíme zde takovéto dva konektory, které slouží pro nabíjení telefonu, když je umístěn v dokovací stanici. Když se podíváme na telefon zezadu, vidíme zde čočku fotoaparátu, ten má rozlišení 5 megapixelů a nechybí mu samozřejmě autofokus, vedle je přisvětlovací dioda. Fotoaparát umí nahrávat video v rozlišení 720p, to znamená 1280x720 pixelů. Tak a kromě toho zde vidíme ještě tento zadní kryt, který ovšem není jen tak ledajaký. Po jeho odejmutí se nám ukáže baterie uvnitř telefonu, zde je umístěná paměťová karta, která rozšiřuje 8 GB vnitřní paměť telefonu. Tento zadní kryt, jak už jsem řekl, není jen tak ledajaký, protože pokud se na něj podíváme zevnitř, vidíme zde takovéto konektory. Tento kryt totiž skutečně slouží jako anténa pro technologii NFC, kterou tento telefon nově disponuje. Tak, nyní už se podíváme do samotného systému, ukážeme si, jak vypadá. Pokud znáte operační systém verze 6, tak co se týče vzhledu, tak tady moc novinek není, jsou tady prakticky jenom nové ikonky. Co zaznamenalo ovšem velkou inovaci, tak je prohlížeč, který nově podporuje HTML5 a my si tady společně nyní ukážeme takový malý test prohlížečů, protože tady máme BlackBerry Bolt 9900 s operačním systémem BlackBerry 7, pak zde máme model 9780 s operačním systémem verze 6 a nakonec model 9000, který, jak vidíte, je velice podobný modelu 9900, ovšem je v něm operační systém verze 5. Nastavíme si všude prohlížeč. A koukneme se společně na stránky mobilenet.cz, jsme připojení na stejné Wi-Fi. Takže by měl být test opravdu spravedlivý. U všech telefonů jsme samozřejmě předtím vymazali mezi paměť a veškerá uložená data. Tak, teď když tedy spustíme načítání, tak malinko jsem to u modelu 9900 nestihl, ale jak vidíte, zde už jsme na čtení, zde také a systém 5 stále načítá, tam ten prohlížeč je opravdu nejpomalejší. Zde už jsou ovšem
oba prohlížeče aktivní a samozřejmě zde prohlížíme pouze pomocí optického trackpadu, kdežto zde můžeme využít i samotný dotykový displej se všemi jeho funkcemi, jako je pinch zoom. Vidíte vše velice rychle, nic se dlouho nevykresluje. Je to rozhodně posun kupředu. Ačkoliv už samotný prohlížeč ve verzi 6 byl velice pohodlný, tak zde to RIM dotáhl ještě dále. Další věc, kterou si ukážeme, tak je položka Near Field Communication. Zde, vlastně, která je nově v menu BlackBerry. Bohužel momentálně to nemáme jak vyzkoušet. Nemáme tady žádné příslušenství, se kterým bychom to mohli zkusit. Zde vidíte takovéto jednoduché nastavení. Já myslím, že taková rychlá prohlídka toho systému a telefonu by to mohlo stačit. V budoucnosti pro vás samozřejmě připravíme i další videa, ať už s tímto modelem nebo s některým dalším z nových modelů BlackBerry. Já se s vámi loučím a těším se zase příště na viděnou.